Skočíme si na pivo a jdeme. Pepičko, ty jsi nejlepší. Ahoj, Jdeme na pivo, to je Teďka je poslední a jeden. Ne, už jeden, Pepo, Teď to říkal, ty vole. Jo. Teď je poslední. Pojď mi to vysvětlit, Pepo. Jak je to teda? Ale, dejme, Pepo, kamoš. No ty. Láska, ty jsi... Pepa, to je kousek, ne? To je kousek. Tak za víš, o co jde, že tam Leoš, vole, na straně, oni v autě, ne? Ale on to dělá vždycky. Jo. Prosím Oni tě, že vydrží. No, dobrý. A ještě jde. Pepička, Pepo, takže poslední šance a jedem, jo? Já nemůžu mluvit. jedna série a jedem. Takže jedna série a jedeme domů. No,